jsem už takový to klasický kolečko, nakupovat to po každý v jiném obchodě. Zároveň jsem k tomu bral pytlíky chipsů a různé věci, které by vypadaly, že můžu dát na stůl, protože přijdou kluci na to, že budeme koukat na fotbal. Obojí je nesmysl samozřejmě, ale to vlastně jako byl nějaký mechanismus toho jako schovávání a asi nějakého jako studu v tu chvíli. Byť jsem si to v tu chvíli asi úplně jako nepřipouštěl, a byl to nějaký jako automatický vzorec. Prostě toho to nějak jako zakrýt. A mě v tu chvíli vlastně ani jako nepomáhalo, že už to potom jako začalo ovlivňovat jako můj pracovní život. Co se dělá? Dobrý den, my vás vítáme u dalšího dílu podcastu Bloudíš a naším dnešním hostem je Lukáš Buchar. Ahoj Lukáši. Ahoj, dobrý den. A musíme Lukáše trošku představit a ty mě doplňuj. Já teď budu říkat, co já o tobě vím, protože my se známe, jsme kamarádi, takže jsme rádi, že jsi tady. Děkuji. Lukáš je režisér, tatínek, taky ty podstatné věci, co mě napadají. Začal jsi dobře. Začal jsem dobře. Já tě znám i trošku jako takovýho aktivistu, ale nevím, jestli to mám takhle, jestli to takhle můžu říct. Jo, já bych se asi za aktivistu nepovažoval, myslím si, že ta aktivita jako moje stran nějakého zrovnoprávnění homosexuálních lidí nebo queer lidí obecně není zase tak velká, jenom se prostě nebojím mluvit o tom hlasitě, protože už mě došla trpělivost. Jo, to mám na tobě rád, proto to jako říkám, jenom jsem tak jako hledal to správné slovo. Aktivista, já jsem moc silný slovo, jo, ale... On je to spíš takový boj o přežití. Boj o přežití. Jo, na základě nějaký tvý zkušenosti, tvýho příběhu. A to proč jsme si tě s Míšou pozvali, protože teď já nevím, jestli můžu úplně říct, že je to tak jako pravidelně, ale tak to ukáže podle toho, jak ty díly budou vydávaný, ale je to, jsi součástí taky nějakého jako cyklu lidí s vlastním příběhem. Určitě bych to takhle mohl říct. Což je pro nás hodně důležitý, protože podcast není jenom o závislostech, ale obecně jako o všem, co třeba i za tou závislostí je, nebo co se vůbec tak jako nějakého duševního zdraví týká, jak s tím všichni jako nějak pracují a tak. A ten tvůj příběh je jako hodně zajímavý, si myslím, a máš zkušenost se závislostí. Je to tak. A možná ještě si říkám, jestli na začátek je něco, co bys chtěl doplnit, aby jako zaznělo, co bys ty chtěl nějak jako pozdílet sám za sebe o sobě, co jsem neřekl. Mně vlastně jako k tomu napadá, že souhlasím, že to je důležitý, proto jsem vlastně kejvnul na to se tady s vámi o tom pobavit, protože já osobně jsem úplně alergický na větu kluci nebrečej, protože to není pravda. A myslím si, že ten společenský konsenzus jako o tom, že chlap má být tvrdák, je už dávno překonaný. Jako chlapi jsou taky plný emocí, jsou naštvaný, jsou zamilovaný, jsou smutný a nevím, proč by ten smutek měl být z tohohle nějak uměle vyčleňovaný, protože je to nesmysl. Naopak mně přijde, že je větší síla v tom o tom mluvit otevřeně a nějak se jako v tomhletom směru obnažit. Myslím, že to je zdravější a proto tady jsem. Ježiškaž by takovýhle přístup měli všichni rodiče. Ano. To hodně jako vnímám i takový to mezigenerační. Mám jednoho syna a 2 dcery a ten přístup k těm klukům je prostě jiný. Vidím to jako ani tak ne u mojí mamky, jako u mojí babičky, kdy tam je to jako přesně ten přístup takový k těm dětem. No já se plně ztotožňuji s tím, že kluci brečejí, měli by brečet a mají emoce úplně stejné jako ženy. Je to tak. Já i jako v tom rodičovství se snažím vlastně jako tohle, protože můj syn je citlivý, ale zároveň vzhledem k tomu, že jako já jsem hypersenzitivní, tak vím, jak dalece ty emoce můžou jako kolikrát opravdu jako stěžovat život, když nejsou pod kontrolou. A
že potom člověk sám na sebe jako nemá úplně jako ten nejobjektivnější pohled. Takže se snažím vlastně jako já i za sebe jako ho podpořit v tom, že ty emoce jsou naprosto v pořádku, ale na druhou stranu, aby byl nějakým způsobem odolnější, aby s ním uměl pracovat, protože to je taky cesta, která trvá nějakou dobu. Já sám se to učím do dneška. Lukáši, vy jste mi trošku nahrál na otázku, kterou jsme se rozhodli, že budeme pokládat každému hostovi našeho podcastu. A to je, co pro vás znamená slovo emoce? No. Teď mě jako napadá nějaká prostě jako klasická akademická definice, ale já nevím, asi prostě opravdu jako pocit, něco, co racionálně může dávat smysl, ale přece jenom ta emoce je v tu chvíli může být vůdčí a může to chování, toho prožívání nějakým způsobem ovlivnit. A někdy bohužel je první a hlasitější než ten mozek a chvilku to trvá, než se člověk nějakým způsobem zorientuje. Já jsem tuhle otázku strašně chtěla zařadit, protože mám pocit, že spousta lidí vůbec neumí mluvit o tom, co to emoce je a vůbec je neumí pojmenovat. Krom těch základních jako nějakého strachu, hněvu, tak vůbec nejsem schopný jako vlastně pojmenovat, nebo radosti samozřejmě těch jako euforie, tak vůbec nejsme vlastně schopní pojmenovat, jakou emoci cítíme často, takže jsem vlastně zvědavá, co nás touhle otázkou do budoucna čeká. Jo, to mě taky, no a vlastně jak o tom mluvíš, tak si jako vždycky mi proběhne hlavou to, že když se na to ptáme třeba lidí jako klientů, jako v léčbě, anebo i prostě někde nějakých individuálech a podobně, tak vždycky, když se zeptám třeba lidí, jak se máte, tak dobře. A to je prostě jako tím to jako skončí. A pak se nějakým dotazováním dostaneme k tomu, že vlastně jim vůbec není dobře, že jsou úplně napichovaný vztekem a nevím, jo, tak jenom jo. No je to kolikrát jako společensky přijatelná odpověď, že jo. Koho jako v hospodě, když se takhle potká člověk jako s kamarádem, který ho se dlouho neviděl, tak třeba mě osobně se na tuhletu otázku hrozně blbě odpovídá, protože je mi hrozně nepříjemný říct dobře, když vím, že jsem uvnitř jako rozebraný a hromádka neštěstí, ale zase na druhou stranu na první dobrou hned jako každému vysvětlovat, no teď je to takovýhle, protože to, tak myslím, že v tu chvíli je člověk trošku zaskočený, proč tomu má jako čelit. Takže mě se na to blbě odpovídá právě z toho důvodu, že se mi nechce lhát, ale zároveň se mi nechce v tu chvíli toho druhého zatěžovat tím, že sdílím příliš. Já ve chvíli, kdy nevím, tak říkám, no, mám se. Když jako nechci nikomu vysvětlovat, nechci lhát úplně. Jasně. Nechci říkat jako dobře. Žiju se, a to je objektivní fakt. Jo, přesně. Jo. Jsme odbočili. Odbočili, ale nevadí to. My se k tomu nějak jako dostaneme. Jsou všechno důležité věci, jako, o kterých mluvíme, ale když bychom se vrátili trochu jako na začátek, jak to s tebou bylo? Co se týká odkud to vzít? Co všechno chceš vědět? Jak ti to můžu pomoct? Přemýšlím nad tím, odkud ty chceš vlastně začít, co ty chceš, jako, aby zaznělo, kde ti přijde, že ten tvůj příběh nabral třeba nějaký směr, který bylo potřeba po nějakém určitém čase změnit, že jo, nějak se k tomu prostě postavit jinak, aby jsme byli srozumitelní, tak se bavíme o tom, že jsi prošel teda nějakou zkušeností s nějakým jako rizikovým pitím nebo s závislostí na alkoholu, která se v nějakém čase nějak jako vyvíjela. Kdy to začalo? Co tam bylo z pohledu dnešního Lukáše? Myslím, že jako úplně primární vlastně jako problém je v tom, že jsem vlastně jako od nějakých svých 17 let jako byl zvyklý na to, že je úplně normální si dát něco k pití minimálně jednou týdně. Potom častěji, jako vidíme to kolem sebe dost často, že je úplně běžný říct, přišel jsem domů, musel jsem si dát panáka, protože to byl těžký den. No. Jako byl, dobře, ale pak je to prostě jako skluzavka velmi nenápadná. A tam prostě potom
když je člověk nějak jako víc oslabený, jako v jeden moment mě se rozpadlo manželství, stěhoval jsem se prostě jako od svého dítěte, to bylo náročný, v práci nějaký jako stres, do toho vlastně nějaký boj se svýma vlastníma depresema a úzkostma. A vlastně jako moment, kdy se mi to nejvíc vymklo z rukou, bylo, když jsem si vlastně jako založil vlastní domácnost novou, ale necítil jsem se tam dobře. Ten byt, v kterým jsem byl, tak jsem vzal jenom proto, že to bylo relativně zalevno a blízko mý budoucí bývalý ženě a mýmu synovi. Ale vlastně jako já jsem se tam necítil dobře. A byl to přesně jako důvod, že to bylo pro někoho, nebylo to pro mě osobně. A já jsem v ten jako moment, jak jsem tam byl vlastně jako sám, jsem se cítil strašně opuštěný, protože i vlastně jako nejlepší kamarádkám došlo k nějakému jako útlumu, nějakých jako kontaktů a tak. A jako zpětně viděno, tenkrát jsem tomu nerozuměl, kdybych tomu asi rozuměl víc, tak si s tím jako dokážu nějak jako poradit s nás a šikovnějc. Ale zpětně viděno, myslím, že jsem se cítil strašně opuštěný a vypínal jsem to z toho důvodu, že jsem měl pocit, že se mnou nikdo nechce být, tak já se sebou taky nechci být, protože asi k tomu je nějaký objektivní důvod. Takže jsem potom z práce do práce a mezi tím jenom chlastání. A potom, když už to jako začalo stoupat, tak já už chodil jako domů s myšlenkou, co já budu dneska večeřet. Pivo jsem měl včera, bílý není nachlazený, červený. Na to nemám chuť. V mrazáku je vodka. A to byla vlastně jako jediná myšlenka, opravdu jsem to jako bral, jako co bude k večeři. Potom už takový to klasický kolečko, nakupovat to po každý v jiném obchodě. Zároveň jsem k tomu bral pytlíky chipsů a různé věci, které by vypadaly, že můžu dát na stůl, protože přijdou kluci na to, že budeme koukat na fotbal. Obojí je nesmysl samozřejmě, ale to vlastně jako byl nějaký mechanismus toho jako schovávání a asi nějakého jako studu v tu chvíli. Byť jsem si to v tu chvíli asi úplně jako nepřipouštěl, ale byl to nějaký jako automatický vzorec. Prostě toho to nějak jako zakrýt. A mě v tu chvíli vlastně ani jako nepomáhalo, že už to potom jako začalo ovlivňovat jako můj pracovní život. Co se dělo? Jak to ovlivňovalo ten tvůj pracovní život? Já jsem potom zaspával do práce a vzhledem k tomu, že jsem režisér, tak ty směny jako bývají 12hodinový, což je jako samo o sobě docela náročný a není to, jakmile se to naplánuje, tak je docela důležité, aby to proběhlo tak, jak to proběhlo, protože se tam musí skloubit jako diáře a harmonogramy jako mnoha lidí. A ta směna je třeba od 6 a já se probudil v 10. A vypnutý telefon, protože vybitej, protože jsem se netrefil nabíječkou do telefonu. Takže co se stalo? No, já jsem se prostě blbě se mi nabíjel telefon, což nebyla lež, ale nebyla to jako úplně celá pravda. To, že k tomu bylo 3/4 flašky vodky, už samozřejmě nikdo Přesně tak. Přesně tak. A ta míra vlastně jako potom, že se to začalo stávat jako celkem pravidelně, ale jako to, že já si nějakým způsobem jako ničím nějakou pověst nějaký spolehlivosti, to pro mě vůbec nebyla motivace, jo. Protože já jsem ještě předtím vlastně byl na denním stacionáři, což byl 7týdenní velmi intenzivní bootcamp terapeutický, což bylo super, ale vlastně jsem se tím nějakým způsobem odhalil, že na čem je potřeba zapracovat, je na nějakém jako pocitu jako hodnýho kluka. Že prostě taky občas můžu říct, tak já nejsem 100%. No, ale já jsem to uchopil trošku za špatný konec a nechal jsem tomu trochu jako utrhnout dráp. Takže když jsem potom jako dorazil na plac, tak to bylo jako, no bože, tak se stalo, sorry, všem se omlouvám, je mi to moc líto, ale vlastně jako mi to úplně upřímně za tolik líto nebylo. Tak jsem se zlobil, tak se zblázněte. Ale bylo to docela častý, no. A
vlastně vůbec nejsem schopný pochopit, jak jako jsem to mohl přežít, jo, protože já jsem v podstatě nejet, jediný, co jsem večeřel, byl ten chlast a potom ty pytlíky těch chipsů, protože jsem jinak neměl jako energii na to si vařit prostě. Takže takhle jsem to do sebe nabouchal a bylo vymalováno. A ještě něco jsem chtěl říct a zapomněl jsem, co to bylo. Jak to vnímal ten tvůj sen? Tento... Kolik mu bylo vlastně? Teď je mu 7. Takže vlastně v tu dobu mu bylo nějaký 3,5, 4. A já jsem se snažil, aby to neviděl nejdřív. Snažil jsem se nepít, když byl u mě. Pak jsem se snažil pít jenom opravdu, když usnul. No a pak už tohle mi bylo jedno. A v té poslední fázi vlastně jako to bylo poprvé, co já jsem se napil i ráno, protože jsem tam z večera měl nedopitou lahev, tak jsem jí posnídal a pak jsem pokračoval celý den, byl jsem takový jako malátnej a bývalá žena si pro něj jako přišla a viděla, že něco není v pořádku, zeptala se, jako, co se děje a já jsem se rozbrečel, že už to prostě nějak jako nezvládám a tak jsem jí ležel na klíně a mě hladila, že jako to bude dobrý. A týden na to říká, pojď na kafe. Bylo jasný asi jako, kam to bude jako směřovat. Šli jsme na kafe a zeptala se mě, jak to je s tím tvým pitím. Říkám, no, úplně na rovinu, jako nemyslím si, že to je dobrý. A ona říká, no já to jako vidím a začíná mít trošku strach, když k tobě ten Jonáš jde a říkám, jo, to se vůbec nedivím, asi bych měl taky strach. A říká, hele, bydlíme za rohem, když to na tebe půjde, tak mi zavolej, já si ho vyzvednu, ty si potom dělej, co chceš. Ale já v tu chvíli věděl, že by to bylo denně, že bychom se neviděli prakticky. A shodou okolností ten den jsem měl naplánovanou terapii a tohle jsem tam celý převyprávěl a můj terapeut, který jako vždycky se mě snažil nějakým způsobem podpořit, že to zvládneme ještě bez nějaký jako ústavní cesty, tak vždycky jako mi dával různé rady, které jsem se snažil nějakým způsobem následovat, ale evidentně jako s nulovým výsledkem. Tak tohle, když jsem převyprávěl, tak celkem razantně řekl, tak fajn. Tak se o tom začneme bavit nějak normálně, ne? Vyklidíme diář, koukal jste, kam chcete jít? Já jsem už tak jako škemrou, říkám, koukal, vím, kam nechci, vím, kam chci a co by se mi jako líbilo, kde bych cítil, že bych se cítil nějakým způsobem bezpečně. Ale já v tu chvíli vlastně jako byl odhodlaný, že by mi to jako pomohlo. Tím, že jsem měl tu zkušenost s tím denním stacionářem, tak jsem věděl vlastně jako jak prospěšný a jakou sílu má jako skupinová terapie. A já už jsem vlastně jako byl odhodlaný, že už chci. Akorát vlastně to okolí, jako ještě tím, že pracuju v tomhletom v uvozovkách uměleckým odvětví, kde je to přijímaný tak jako, že to je běžná součást jako života. Takže mi všichni říkají, jo bože, jo, tak všichni pijem, jako já jsem včera taky vypila půlku flašky rumu. No jo, protože jste slavili narozeniny. Jako, asi by to chtělo míň, ale nicméně. Ale vlastně jako nějak to okolí jako bagatelizuje. Já jsem to už jako vlastně nějakým způsobem verbalizoval předtím, že hele, já bych asi si přál pít míň. Vlastně jsem si nějakým způsobem jako říkal o nějakou podporu, která ale nepřišla samozřejmě, jako tu práci za mě nikdo neudělá. Ale vůbec k tomu jako si to přiznat. No a vrátím se k tomu terapeutovi, kde jsme se bavili o tom teda tak fajn, tak to začneme řešit opravdu navážno. Já jsem řekl, dávám si poslední šanci. Přišel jsem domů, všechno jsem vylil a 2. prosince je prostě jako den mých nových narozenin. Já jsem zpětně si teda uvědomil, abych byl upřímnej, že to nebylo naposledy, co jsem se napil. Že v den začátku války, tím, že jsem doma moc nebydlel, bydlel jsem se svým tehdejším přítelem, jsem si uvědomil, že vlastně v tom bytě vůbec jako nejsem a že by se tam v klidu vyspalo 5 lidí.
Takže po dohodě s majitelkou bytu jsme se dohodli, že teda někomu byt poskytneme, říkám fajn, někoho seženu okamžitě. Věděl jsem, kdo to organizuje a můžu zítra poskytnout byt. Za chvilku mi volala, můžu tam být za 2 hodiny. Říkám, no, tak jo, tak já potřebuji jako čas do 2 do odpoledne. Rychle se vystěhovat, vlastně nějak ten jako zbytek těch věcí, který vím, že bych potřeboval, tak rychle jako spakovat. A to moje přestěhování k tomu příteli to vlastně nějakým způsobem urychlilo. A tím, jak to bylo celý narychlo a bylo to jako náročný a byť nás to dělalo 5, máma se ségrou okamžitě jako naběhli a pak jsme jeli k našim. Táta tam měl nalitý pivo a já jsem si dosednul, šáhnul jsem mu po té sklenice a napil jsem se. Což bylo vlastně nějaký ty 2-3 měsíce jako potom, co jsem s tím seknul, ale takhle jsem to položil a běžel jsem okamžitě za přítelem mu to říct. Že se tohle stalo a že jsem si toho vědomý a nehodlám pokračovat, jenom ať to ví někdo další, což jako pomohlo. Tak to jsem si potom jako zpětně uvědomil, že teda 2. prosince nepovažuji úplně jako za datum, který by byl pravdivý, ale nebudem si kazit příběh pravdou. Že? Že vlastně v tom hrozně zajímavý to, že každý ten příběh je fakt jako jiný a že často ty lidi jako říkají prostě chceme nějaký návod na to, jak to jako udělat, aby to jako zafungovalo 100%. Tak u tebe je to takový specifický. Když já bych třeba neřekl, neprošel si žádnou léčbou, protože ty si nějakou léčbou prošel, akorát prostě jako předtím, jo, ale vlastně v nějakém jako kontextu toho pití jako takového to nějak vlastně zvládl zastavit a začaly ti fungovat nějaké jako jiné věci. Jo, já myslím, že tam bylo jako hrozně důležitý, že jsem vlastně byl v nějaký jako terapii. Měl jsem tu kliku, že jsem v ní byl i před covidem, protože pak se někam dostat, jako co jsem tak slyšel, je opravdu jako náročný. Takže já jsem měl v tomhletom jako kliku, že už jsem měl kam chodit a se o tom bavit a být v tom jako otevřenej. A co si myslím, že je jako strašně důležitý, za to jsem jako vděčný, že to ta moje bývalá žena Kateřina vlastně nepoužila proti mně, protože by to bylo velmi snadný a měla by na to nárok. Ale nestalo se tak. A vlastně jako ten Jonáš pro mě byl ta jediná funkční motivace. No. A naštěstí to nedošlo do té fáze, kdyby mě to v té práci jako stihlo ty dveře úplně zavřít. Byť už se o tom jako samozřejmě šuškalo, že jak je Lukáš, no dobrý, když dorazí, tak to potom jako zpětně viděno. Je trochu nepříjemný to o sobě slyšet, ale možná důležitý pro nějakou změnu. A já myslím, že takový ty věci, o kterých budeme mluvit, co je zatím, v tvým příběhu, v kontextu tvýho příběhu, nejenom pití, ale všech těch věcí, s kterými ses nějak jako potýkal, tak to necháme na Hero Hero. Necháme to na Hero Hero. Tak to si počkej. Stopni to. Nebudu to stopovat. Nebudeš to stopovat? Jedem rovnou? Jedem rovnou. Tak jo. Já chci ještě navázat na ten stacionář. Chci k němu jenom vrátit v rychlosti. Jdeme na to. Tak jo. Tak další část našeho povídání. Dík za to, že jsi nás trošku uvedl do svého příběhu. Ne trošku, jako hodně jsi nás tam pustil. A my jsme se nějak bavili o tom, když jsme spolu o tom mluvili, o čem můžeme mluvit, že můžeme mluvit vlastně o všem a ty si to když tak zastavíš, nebo to budeme tak jako ladit za pochodu, čehož se hrozně vážím, protože mluvit o tom, že nějak piju nebo užívám nějaký návykové látky bez toho kontextu nějakého jako života, co se děje zatím a čím si třeba v tom životě jako procházím, může být dost nesrozumitelný, taky netransparentní. Takže dík, že nás pustíš i ještě víc jako k sobě. A ty jsi chtěla navázat na stacionář. Já jsem se chtěla vrátit k tomu stacionáři, protože si myslím, že je tady hrozně důležitý říct, že my jsme ho jako zmínili, že jste tím vlastně prošel, ale pro mě je to takový dost jako zásadní, ta zkušenost s touhle intenzivní léčbou proto, abyste to potom zastavili. I když se to třeba nepovedlo tím stacionářem, tak to neznamená, že to nemůže být užitečný
později a jako já jsem nad sebou já jsem taky prošla stacionářem, ale pro mě to byla jako ta první léčba úspěšná, ale taky jsem nad sebou měla jako tu možnost té ústavní léčby. Ale hned jako případně v návaznosti. A jsem vlastně hrozně ráda, že nějaká terapeutická péče, že zaznělo, že může fungovat i ve chvíli, kdy to není úplně dobrý a pomůže to třeba zastavit. Vnímáte to tak, že to jako v tu chvíli bylo užitečný? Bylo. Jako ten důvod, proč já jsem šel do toho stacionáře, nebyl to pití. To pití se mi vlastně nějakým způsobem vymklo z rukou až potom. Ale moje kamarádka s tím měla zkušenost s touhletou konkrétní institucí na Horní Palatě, kde to bylo nádherný, zdravím. Já jenom možná uvedu, tam se zabývají úzkostnýma a depresivníma. Přesně tak. A já jsem měl najednou jako mezeru v práci. Mi říká, tak do toho jdi, jako kdy jindy budeš mít čas 7 týdnů se věnovat sám sobě. Říkám, tak jo, tak to zkusím. Byl jsem na nějakém jako prvním pohovoru, kde se muselo posoudit, jestli je to pro mě vlastně jako vhodný. Pan doktor usoudil, že je to pro mě vhodný, tak jsem říkal, jo, to je vítězství, že někdo odborně usoudí, že tenkrát jsem si říkal, že jsem blázen. Tak takový hořkosladký vítězství. Ale teda, že jdeme do toho, doma jsem se domluvil, že to prostě jako zvládneme, že ta střídavá péče v tu chvíli je trošičku jako náročnější. A šel jsem nastoupit. A trošku mě děsilo, že bylo potřeba svou individuální terapii na tu dobu pozastavit. Já jsem v tu chvíli jako vůbec, to pro mě nebyla jako příjemná cesta. Jsem říkal, proč to mám udělat? Já si jako nedovedu představit, že teď jako 7 týdnů nebudu mluvit se svým terapeutem, který mě zná a kde je na co navazovat. A bude to snazší. Potom jsem jako pochopil, že to má svůj důvod, že už jsem byl fakt vyčerpaný, že za celý ten den, kdy je to opravdu intenzivní, i když je odpoledne nějaká jako odpočinková aktivita, která ale samozřejmě k tomu taky nějakým způsobem se vztahuje, že to je buď relaxační cvičení, nebo arteterapie, nebo pracovky na zahradě. Takže to prostě svým způsobem jako furt je náročný a furt je to nějaký proces terapeutický. A tam je hrozně jako zajímavý moment, že se s těma lidma vidíte jako poprvé v životě. Dobrý den, dobrý den, dobrý den, dobrý den. Pojďme si všichni tykat, fajn, tak si všichni tykáme a z 0 na 100 jako jdeme do těch jako nejhlubších niter a odhalujeme se vlastně jako na dřeň. Ale zároveň jako člověk se cítí bezpečně. A to byl vlastně jako neuvěřitelně důležitý pocit, že co se stane tam, to zůstane tam. A vlastně je strašně jako velká síla v tom, že každý má svůj příběh, který je dost jako individuální, ale v každém tom příběhu si člověk může najít něco svýho. A zase jako váš příběh si z toho jako střípky vezme někdo jiný a je to hrozně důležitý a vlastně to potom vytvoří takovou, tím jak se ty linky různě mezi sebou napojujou, tak je to taková, vlastně jako já jsem si to potom tak jako vizualizoval, jako, že to je opravdu záchranná síť. A když v tu chvíli nemá jako energii pomoct někdo jiný, tak jsou tam další jako lidi. A svým způsobem v průběhu jsem zjistil, že mě to tak jako funguje jako taková třída ze základky. Tý terapeutce jsem si tak jako v hlavě říkal, že to je třídní. A tam to bylo prostě jako hrozně zajímavý ten moment toho jako já jsem byl vždycky ten, co nosil třídnici, co i na těláku, kde mi to moc nešlo, tak jsem aspoň nosil míče, abych jako vytvořil nějakou snahu. A byl ten, který jako nikdy nevyrušuje a vyhovuje. A tam já jsem jako řekl nahlas, prostě jako poprvé vlastně jako cítím, že na vás úplně kašlu. Myšleno na tu třídní. A teď to tak jako zašumělo v té skupině a ta terapeutka říká, skvělý. Protože naprosto věděla, jako co tím jako myslím. A tam jsem jako se naučil, že nemusím říkat na všechno ano. A jeden z posledních dní, kdy už jsme tak jako cítili, že
teď budeme muset ven jako do světa. Tak byly pracovky, kde jsme měli pracovat na zahradě a mně se ten den prostě nechtělo. A tak jsem si lehnul na kolečko, nohy jsem si hodil na ty věci, za které se to drží, jak se to jmenuje. A hrábě jsem měl opřený jako o sebe a nazdar. A všichni chodili jenom, hele, ona jde. Říkám, no a co? 3 dní jde. 3 dní jde. Říkám, a mně se nechce. Já prostě dneska fakt nechci. Tak nic dělat nebudu. A ta terapeutka prošla okolo, nic se nestalo a za chvilku kolem mě sedělo dalších 8 lidí. A nestalo se vůbec nic. Jsem si tak jako přemýšlel, jestli bych si takovýhle formát skupiny v terapeutickém prostředí chtěl postavit jako třídu na základ. Asi spíš ne, teda. To se stalo tak nějak jako ne, přirozeně to tak vyplynulo. Ale hezký, to je super. A ty jsi to vlastně tak jako ťuknul už předtím, když jsme mluvili o tom. Já jsem si v nějakou chvíli otevřel nějaký věci a pak vlastně na to nějak naskočil ten alkohol, že? Což vlastně dává smysl. A tak mě se jenom chce říct, že vlastně i to, co ty jsi říkala, jako že ona ta léčba prostě, ten kontext pro každýho je jako jiný, ale zároveň v tomhle to mohlo být trošku vlastně nešťastný, to, že ten alkohol se objevil potom, protože se ti otevřely nějaký jako věci, s kterými se ti v té realitě pak jako blbě zacházelo, že ono nějak v tom bezpečném prostředí to nějak jde, ale pak se potkáš a to je další věc, že tvoje povolání, tím nechceme udělat ze všech umělců alkoholiky, ale zároveň to nechceme, ale je prostě rizikový, že se tam jako pije víc. Je k tomu větší tolerance a nějaký jako obhajování toho. No. Jakože to přesně, tak to je jako taky nějak jako my v tom zní jako hodně zásadní a důležitý. Ale myslím si, že to, co tady je jako takový spojovací, nebo já to vnímám, jsou nějaký úzkosti, kvůli kterým jste vyhledal tu palatu. A určitě byly pak spojený s tím užíváním toho alkoholu nějakým způsobem. Určitě, no. Vlastně jako do dneška nějak jsem ještě v procesu nějaký práce na sobě a nějakýho jako nabití, nějakýho sebevědomí. A jako souvisí to i s mojí orientací, s kterou já jsem se prostě jako nebyl schopný nějakým způsobem srovnat, nějak jsem jí nerozuměl. Celý život mě nějakým způsobem jako dráždila nebo ubližovala věta jako ty jsi gay. No, jsem se tak jako vlastně jako nikdy necítil. Ale už se nikdy nikdo jako nezeptal, jsi hetero. Protože bych na to asi popravdě v tu chvíli taky odpověděl, že to není pravda. Takže jako do dneška vlastně mě je jako nejbezpečnějc pod slovem queer, který je deštník pro všechno jako ostatní, ale nějakou jako detailnější charakteristiku sám sebe nejsem schopný dát, protože svoji ženu jsem si bral z upřímné lásky a nic bych na tom neměnil. Ale jako, že bych šel znovu do vztahu s holkou, to už dneska taky vím, že asi se nestane. Ale furt mi jako ve slově gay není nejpříjemnější, protože myslím, že to není úplně upřímný. Protože jako by to nějakým způsobem jako schazovalo a házelo do neupřímnosti ty vztahy, které jsem měl předtím. To bylo s holkama. No a tak jako ten alkohol do určitý míry byl taky jako nějaká berla k nějakému jako coming outu. Spoustě lidem jsem to vlastně jako byl schopný říct jenom v momentě, kdy jsem nebyl střízlivý. Pak ráno jsem se probudil a stalo se to, opravdu jsem to a jo, dobře, tak jsem to tomu člověku asi řekl, ale bylo to na dálku, bylo to po SMS-kách třeba a tak. No a pak jsem si našel kluka, bylo to fajn a vlastně jsem si to nejdříve řešil jako s tátou. To jsem potom zjistil, že vlastně byl ten nejzásadnější bod, který mě nějakým způsobem držel zpátky. A jakmile tohle bylo vyřešené, tak všechno ostatní bylo jako mnohem snazší. Protože pro mě byl jako zásadní moment střelba v Bratislavě, kde 3 lidi byli střelený a 2 lidi to nepřežili z toho důvodu, že byli queer. A já v první chvíli, jako když jsem tu zprávu čet, tak jsem to tak jako přešel jako další střelba někde. Ale postupně mi začalo docházet
vážnost té informace a mě to úplně rozložilo. Týden v kuse jsem jenom brečel a vlastně jsem nechápal, proč. Já jsem brečel v tramvaji, brečel jsem v sámošce, nebyl jsem k zastavení. A přítel mi říkal, tak to nečti, jako já vidím, že ti to ubližuje. Říkám, to pro mě není jako řešení. Já jako nemůžu předtím utíct, evidentně jako se ve mně něco odehrává a musím. Pak jsem byl s kamarádkou v divadle na hře Kdo zabil mého otce, kde si to kluk vyříkává se svým homofobním otcem, který zemřel. Skvělého tam hraje Dan Krejčík. A já jsem vyšel ven a já jsem se rozeštkal, že vlastně už nemůžu, že takhle prostě žít nechci. Protože se člověk vlastně jako cítí s nějakým terčem na zádech, když ne urážek a když ne opovržením, tak minimálně nějakým jako zesměšněním, s nějakou jako nižší hodnotou, že jsem něco míň a to vlastně bylo nějakým způsobem jako internalizovaný ve mně. A to vlastně jako ve mně nějak jako odevřelo ten, ty tomu říkáš aktivismus, já tomu prostě říkám boj o přežití, že jestli tohle to měl být jako čin, který nás má zahnat do jeskyně, tak o to hlasitější já prostě budu, protože to nezabere. Takhle ne. A díky tomu já jsem si uvědomil, jako co byl ten problém sebe sama nějak jako nepřijmout. V blbej moment v pubertě zazněly jako od mýho táty 2 věty, které by dneska už v životě nevyslovil. A nemyslel je tenkrát asi tak špatně, ale doba byla jiná, já ho za to vůbec neviním. Jako ta doba byla prostě jako jiná, to prostředí bylo jiný, nebylo to tak běžný o tom mluvit otevřeně. Proto si myslím, že je strašně jako důležitý, že i v televizi se jako lidi můžou cítit reprezentovaný, byť to někoho dráždí, ale jako deal with it, prostě máte smůlu. Co to bylo za věty? Tam to bylo v době, kdy se projednávalo registrované partnerství a bylo to takhle puštěné ve zprávách, my jsme u toho večeřeli a já tenkrát ještě netušil, jak dalece se mě to týká, v nějakém pocitu jako liberálního přístupu k věcem jsem se toho zastával, táta byl proti a ta debata argumentačně stoupala, bobtnalo to, až vlastně to vyvrcholilo, když už neměl žádný argumenty, že bouchnul do stolu a zařval na mě, proč se jich do prdele tak zastáváš, jsi snad jedním z nich. A tím, že to bylo v té agresi, tak mě to jako zamklo, protože nejsem. Protože když budu, tak co uděláš? Přesně vlastně, tak. Že? Přesně tak. No a ta druhá už se ani nevybavuju přesně, ale říkám, jako táta už by to dneska v životě nevyslovil. Přesně to a my jsme to na ně neházeli, my to děláme na kolegyně u nás v léčbě, s tím pracuje, takový ty vyslany, jako s kterými nás ty rodiče vlastně vysílají. A on to nebyl jenom on, já jsem si potom jako uvědomil, že jsem takhle slyšel jako i jednu takovouhle jako větu od svý tehdejší přítelkyně, s který, když jsem se jako svěřil, že jako mám jako myšlenky i na kluky a že vlastně jsem z toho jako zmatený, tak mě v totální jako panice řekla, že jí ta představa jako je odporná. A to je docela ostrý. To je hodně ostrý. To je hodně ostrý, no. To je hodně ostrý. No. A to je přesně ono, no, že jako rodiče musíme hrozně uvažovat, že vlastně člověk by měl být furt ve střihu nad jakoukoliv větou, kterou těm dětem říkáš. Třeba pro mě je to fakt strašně důležitý, je jako netraumatizovat, na druhou stranu člověk prostě nemá pod kontrolou každou větu. To se nepovede. To se nepovede, no. To se nepovede a přesně je to důležitý dávat vždycky do toho kontextu, že ty lidi prostě přesně žijou taky pod vlivem nějakých svých jako vzorců, který přebrali ze svých rodin v nějaký době, takhle to prostě je a někdy se to jako nepotká, no, ale je hrozně zajímavý, když pak jako tady sedíš v 630 a říkáš, že to bylo něco, co jako obrátilo ty věci nějakým směrem, že jo, a třeba nemuselo, třeba jo, ale jo, je to jako fajn a je to vlastně je hrozně jako fajn
se nad tím zamýšlet, takže se tomu jako vlastně dá nějak jako předejít, jo. A myslím, že zase teďko je ta doba dobrá, jak ty seš táta, máš prostě Jonáška, tak nějak víš, co funguje a zase z té druhé strany, že jo, ty máš malé děti, že vlastně posunulo se v tom, můžu s těma dětma o tom nějak jakoby mluvit. Tam jako přesně stran tohohle, když my jsme spolu jako začali chodit s mým přítelem, tam ještě byla jako jazyková bariéra, protože on je Argentinec a spolu jsme mluvili anglicky a když se mi seznamoval jako spolu, tak já jsem musel každou větu jako překládat. Ale pak už se mi nechali, jsme byli ve Stromovce a Jonáš to vzal jako si za svý a testnul ho jako skrze nějaký jako hraní si, takže já budu policajt, ty budeš zloděj a já tě budu honit. Já je nechával bejt, takže dostal zátěžovou zkoušku. A pak když jsme šli domů, nebo respektive Jonáši, když jsem šel vrátit jeho mámě, tak jsme se chytli za ruku, což Jonáš viděl, my jsme to udělali záměrně, tak bylo jako vidět, že je trošku zaskočený. Myslím si, že teda primárně jako protože jeho táta drží za ruku někoho jiného než mámu, byť mu byly 3 roky, jo, v tu dobu. A Káťa udělala jako nejlepší věc, kterou v tu chvíli jako mohla udělat, je, že řekla, pojďte nahoru. Říkám, ne, my nebudeme to. Mám otevřený víno, pojďte, dáme si. Prostě. A sedli jsme si všichni kolem jednoho stolu, čímž to vlastně jako hrozně zlegitimizovala před tím Jonášem, že je to úplně jako v pohodě, že to je akceptovaný. A fakt zpětně viděno, to bylo jako to nejlepší, co mohla udělat. A jsem za to strašně vděčný. A pak jsme se o tom bavili a já jsem říkal, že jsem vlastně jako hrozně překvapený, jak to vzal dobře, že pro něj vlastně jako to, že je to chlap, že pro něj není vůbec téma. On říká, no tak zatím nečet žádný jako leták nějakých lidovců nebo SPďáků. Tak vlastně mě to ukázalo, že jo, to je pravda, protože nejsou zatížený ty děti žádným předsudkem a žádnou masírkou toho, že to je špatně, protože to není špatně. Já myslím, že mamčin brácha je gay, má partnera třeba 16 let a naše děti v tom jsou jako od malička, že je to úplně jako od narození, že je to naprosto jako přirozená součást prostě života, že jako jsem já s Ondrou, tak prostě Honza je s Pierrem, jo, každý to máme nějak a vůbec to pro ně není téma. Vůbec, prostě to je tak automatický pro tu Izabelku, nějak respektovat to, že každý máme jako nějakou volbu a tou se prostě řídíme. A já jsem za to jako hrozně ráda, ale samozřejmě přesně... Já bych možná jenom trošičku jako opravil slovo volbu. Nebo, no jasně, každý si nějak prostě, to máme nějak, jo. To, ano, no možná zvolit si to, jak to, nebo dobře, jasně, zvolit si. No jasně. Ale i zvolit si můžeš, jo? Ale i zvolit, tak můžu si zvolit to, že to budu popírat celý život. Třeba. Já budu celý život nešťastný. Tak, jo, takže mám tu volbu, že přijmu to, jak to je a tak, jo. A vlastně ještě, jak jsem řekla, není to téma, že to je právě, že to jako, mělo by tohle být téma, že no nemělo za mě. Jo, jakože vlastně to já se tady na tím vůbec totiž nechcem to vůbec to téma, jako ve chvíli, kdy otevřeme to, jestli by to mělo být téma, tak já se začnu strašně rozčilovat. No já taky, protože mě jako samotný ten akt toho jako coming outu je strašně náročný, protože člověk jako nějakým způsobem přemýšlí nad tím, tyjo, tak přijdu od toho člověka, nepřijdu od toho člověka a je to hrozně nefér. A člověk se autuje vlastně jako do nekonečna a jako třeba jedný babičce jsem to jako řekl já, ale druhý, protože tam byl jako zase takový jako druhý faktor děda, u kterého jsem si nebyl jistý, jaká bude reakce, protože má dost jako drsný smysl pro humor a člověk u něj neví, jako co je humor a co je světonázor. A tam to bylo taky úplně jako v pohodě. Ale tam jsem to jako odkládal na nějaký jako osobní setkání a máma už potom jako říká, hele, já jsem jim to řekla. Jestli ti to dávají, říkám, ne, jsme se potom jako na tom dohodli jako už předem, že když na to přijde řeč, tak ať to vůbec jako nezamlčuje. A máma jako, jestli se nezlobím, říkám, mně se vlastně jako ulevilo. Já už mám prostě jako plný zuby, jako pocitu, hele, tak já vám něco musím říct, protože nemusím. Jo, a to je právě to, že to nechci, aby jako zapalo, když o tom jako mluvíme, jo, že my nějak se bavíme, nebo
Jsou na to různý pohledy, ale že za jakoukoliv závislostí nebo únikem od té reality takový, jaká je, jako je, že je nějak jako tíživá, náročná, cokoliv. Jako velmi často nějaký trauma. Jo, to víme. A ty, když teď mluvíš, Lukáši, o coming out je reálně traumatizující záležitost, protože běžně člověk, který je teda heterosexuální, což je společností nějak přijato, že to je to, co se vysvětlovat nemusí, tak nemusí čelit tomu, že musí nějakým způsobem vlastně obhajovat to, kým je, že jo? A nějak za to jako bojovat a vlastně bojovat za to, aby byl přijatý takový, jakým je. To je prostě strašně těžká věc a je vlastně úplně jedno, kdy se to stane, že jo, tak je to prostě těžký, je to náročný, no to si určitě bude zasloužit nějaký jako samostatný povídání, ale... A tady teda jenom ještě do toho vstoupím, tady zase na druhou stranu cítím jako hroznou výhodu toho mýho profesního prostředí, kde to zase jako... Když jsi třeba IT člověk v korporátu, i když to jako by nevadilo. Tam ne, ale myslím si, že kdybys jako, já nevím, pracoval v truhlářství nebo tam v takových těch povoláních, které jsou jako hodně macho, tak tam si myslím, že by se to dělalo podstatně jako, nebo by se vystupovalo. Ono je strašně těžký tohle téma uchopit, tak aby to úplně nezdevalvovalo většinovou společnost. A teď mě úplně napadlo jako nějaká schopnost přijetí a nějaká schopnost jako akceptovat, být tolerantní, jako dost taky souvisí s nějakou jako kapacitou intelektovou, že? Takže jako... Ale nejenom intelektovou, myslím, že i jako stran nějaký jako expozice těm lidem a nějaký otevřenosti. Myslím si, že samozřejmě jako bejt v Praze je trošku něco jiného. A myslím si teda, já bydlím na Praze 6 a tam je to taky něco jiného, než bydlet na Jižním Městě, kde jsem jako vyrůstal. A do dneška, když tam přijdu, tak mám pocit, že to na mě padá a že se tam necítím bezpečně, že se tam necítím dobře. Byť je to možná nějakým způsobem jako křivda vůči těm lidem, ale asi to mám spojený jako s tím dětstvím, kde jsem měl pocit, že prostě nezapadám a do dneška to tak jako je. Tam, kde žiju teď, mám pocit, že ty lidi jsou jako otevřenější, ale možná je to úplně jako nesmyslný generalizování, jo, ale myslím si, že jako s intelektem to nesouvisí. Jako souvisí to spíš s tím, jestli tu zkušenost někdo nějakou má a zjistí, že ten člověk jako není nějak škodlivý. Že jsme prostě všichni úplně jako normální. A zase je to otázka podle mě nějakého transgeneračního přenosu, jako u všeho. Prostě pokud v rodině jako posloucháme od prababiček, pradědů, babiček, dědů, mamky, taťky, jako jakoukoliv negaci tímhle směrem, tak si toto dítě samozřejmě nese. Jasně. Stejně jako pokud u babičky a u dědy a u mámy a u táty vidím, že to, že jsem unavená a mám toho plný zuby v práci, tak to zapiju vínem. Tak je logický, že si to do toho života jako nesu. A mám pocit, že jo, nebo násilí, prostě to je to samý. Akorát ty lidi nejsou schopní pochopit, jako většinová společnost, že se to týká jako každého takového tématu. Prostě, že největší vliv na naše děti máme my jako rodiče. Jo, to je přesně ten transgenerační přenos, který jsi nějak jako pojmenovala a zároveň v určitou chvíli to lze možná brát jako, jo, takhle to je, a zároveň potom jako tam vstupuje to, že v určitou fázi svýho života máme jako skoro stejnou možnost jako většina ostatních se k tomu nějak postavit. Určitě. Jo? Takže pro mě nikdy není omluva takový to, no, oni ty lidi takhle jsou starý, jo, rozumím tomu, ale zároveň neomlouvám to tím a chce se mi jenom říct, že stejně tak, jak je důležitý to, že máme možnost se k tomu nějak jako vztáhnout prostě svobodně, tak ta důležitá věc, která mi kolem toho vždycky běží hlavou a zároveň tím nechci omluvit jako homofobii nebo jakoukoliv jako netoleranci vůči čemukoliv, je, že je to většinou příliš ohrožující, proto to nejsem schopný nějak jako k sobě pustit a přijmout. Naserá to zase na nějaký jako ty, ale to už bychom byli možná. A mě k tomuhle jako napadá, co ještě si jako myslím, že je docela důležitý, že samozřejmě, že ty rodiče jako napáchají nějaký škody za ten život.
taky jsem si vlastně jako v jeden moment nějaký jako introspekce uvědomil, že i třeba máma udělala nějaké jako věci, které si do dneška nesu a nějakým způsobem mě ubližovaly. A to bylo na základě jako poslechu nějakého podcastu, který vlastně některé ty věci jako otevřel a spojovaly se ty věci, jakože tohleto v dětství jsem slýchal a teď se cítím takhle a to spolu jako souvisí. A dělalo mi hrozný problém tam jet. Když jsme tam potom jeli, tak čím blíž jsme byli, tak já jsem se cítil jako naštvanější a teď jsem čekal, že v momentě, kdy se otevřou dveře, tak jí strašně seřvu za to, co mě prostě jako provedla. Teď se otevřely ty dveře a ze mě to steklo, protože jsem si uvědomil, ona to nedělala schválně. Ona dělala, co mohla. Dneska by to udělala třeba jinak a nemyslela to špatně. Prostě jako nikdo nejsme dokonalý a Jonáš taky bude jako poznamenaný spoustou věcí, které já jsem dělal. Nebo dělám a dělat budu. A jako vlastně mě přišlo důležitý si říct, no dobrý, tak chyby se staly, mám je pojmenovaný, ale nebudu trávit jako zbytek života tím, že budu ukazovat prstem, to je kvůli vám. Ne, já jsem někdo dospělej a je moje zodpovědnost se k tomu nějakým způsobem postavit a nějak si to jako vyřešit. Že třeba ty věty nebyly fér, nejsou pravda, nemají společného nic jako se mnou, ale musím to já vyřešit. Převzít odpovědnost. To je prostě známka nějakého dospělého života. Že jo? To závislé chování je o tom, že přehazuju tu zodpovědnost jako na někoho jiného. Co ti pomáhá teďko zůstat střízlivý? Protože je to pořád nějaký, že jo, téma, který by tě potenciálně v nějakých těžkých chvílích mohlo prostě potkat, mohlo tě nějak jako ohrozit. Co ti pomáhá? Mně asi jako primárně pomáhá vědomí, že to nedělám pro někoho jiného, že to dělám pro sebe. Když bylo zhruba, já nevím, tak 3/4 roku potom, co jsem jako seknul s pitím, tak v té hlavě se jako ozývalo, no tak už to zvládnu, ne, tak by se asi nic nestalo, tak víš, že prostě jako vypnout to umíš a to, tak jako dobrý. Ale uvědomil jsem si, že si tohleto přesně jako říkám v momentě, kdy mi nebylo nejlíp. Což v té hlavě se naštěstí ozval vykřičník, aha, tak to je přesně ten důkaz, proč potom šáhnout jako nesmíš. A jsem furt jako na pozoru, vím, že to není něco, co bych mohl jako považovat za minulost. Je to něco, čeho si musím být vědomý a jsem si toho vědomý. Například jako poslední rok byl dost náročný, jak pracovně, tak osobně. Jako v jednu chvíli se sesypalo úplně všechno. A psychiatrička se ptá, ani v tenhle ten moment jste neměl jako chuť potom šáhnout? Říkám, ne. A neříkám, že se to nevozvalo jako téma, vozvalo, ale bylo to v tom stylu, tyjo, tak ještě, že tohle není jeden z těch problémů, který v tuhle chvíli jako aktuálně řeším. A že tam tohleto vědomí bylo, ale s tou vděčností za to, že jsem to jako uchopil dřív, než nastaly všechny tyhle ty jako problémy, které nastaly. No a ten Jonáš. No. A pomáhají, ty jsi zmínil tu psychiatričku, tak mně to přijde důležitý to říct, pomáhají ti držet jako v nějaký dobrý rovnováze, že jo, tak my víme, že farmakoterapie, psychoterapie, prostě to jde nějak jako ruku v ruce, jedno bez druhého, třeba může v nějakých určitých chvílích fakt nefungovat. Jsou třeba léky, něco, co ti pomáhá? Hele, asi jo, určitě cítím, jak moc pomáhají v momentě, kdy si je třeba zapomenu vzít. Jo, já to říkám úplně záměrně, protože já se potkávám s tím, že je to selhání, začít užívat nějaký léky, takže prosím vás, není. Já jsem v tomhletom jako naprosto otevřený, jako i stran toho, že chodím na terapii, jako o čem jsme se bavili, že kluci jsou silní a umějí štípat dříví rukama, je nesmysl. Ne. Já to opakuju furt, já si myslím, že jako má každý svýho praktika, tak by měl mít prostě svýho terapeuta. Protože každý jsme někdy v nějakém období, kdy ho prostě potřebujeme. To taky je. A praktika taky nepotřebuješ každý měsíc, jo? Nebo prostě a pak ho půl roku potřebuješ intenzivně. Jo? Máš štěstí, když ne. A to stejný je u psychoterapeuta. Jo, jednou ho nebudeš prostě potřebovat 3 roky v kuse a pak prostě potřebuješ každý týden půl roku
docházet na terapii. A někdy je to bolestivý, někdy to opravdu nepříjemný se nořit jako do sebe. No, to je ono, že jo. Ale je to důležitý. Je to důležitý. Protože vlastně přesně tak jako, jak jsem mluvil o té střelbě v té Bratislavě, jako řízlo to do něčeho, co bylo zapouzdřený a najednou se to jako valilo ven a bylo to hrozně bolavý. Ale jako pomohlo mi to, že se ty věci trošku jako vypláchly. Samozřejmě to jako furt proces, s kterým vlastně jako procházím. Z nějakého sebepřijetí a nějakého nevinění se za to, jaký jsem. Ale díky tomu já jsem odhalil jako zdroj mnoha problémů, jako svýho náhledu na sebe. A to je jako zpátky k tomuhle tématu, proto mě to hrozně štve, protože to ničí životy prostě spoustě lidem. Nadlouho. Natrvalo dost často. Proto mě to rozčiluje. Co? Homofobie a vůbec jako nepřijímání lidí. Ať je to rasismus, ať je to jako fakt, ať je jakýkoliv důvod se obracet zády k nějaký menšině, tak každý je součást nějaký menšiny. Zrci jsou menšinou jako lidí s vlasama. Lidi bez vlasů jsou menšinou lidí, co mají hlavu. A je to nesmysl, je to úplný nesmysl. Jo, je a zároveň nejde jenom o takový ty věci toho jako nějakého běžného fungování, ale to, jak to fakt jako ovlivňuje prostě psychický zdraví jako obecně. Jako u queer lidí je mnohem vyšší pravděpodobnost nějakých psychických onemocnění obecně. A určitě je tam velká tendence i propadat závislostem. To prostě tak je. A takže to by v rámci prevence mohlo být dobrý se k tomu nějak stavět. Tak to se děje, tak dík, že říkáš nahlas věci, které tomu můžou přispět. Doufám, že to tak zůstane. Ty tendence, ty kyvadlo se trošku jako vrací a trochu mě to děsí do budoucna. Co se může dít? I stran toho, jako co se může stát, že můj syn uslyší na moji adresu. Tam samozřejmě je drobná jako výhoda v tom, že ho můžu se snažit nějakým způsobem připravit na věci, které by asi potenciálně mohl zaslechnout, ale přiměřeně věku. To mě napadlo, no. Tvůj syn má za tátu tebe, takže ten bude mít sílu na toto ustát a nějak se s tím poradit. Čím to uzavřem? Ukáži tak, jaká je teď emoce. No jo. Jak se máš teď? Dobrý, opadla tréma. Doufám, že jsem nekoktal. Výhoda toho je, že si to můžete pustit zrychleně, takže se mnou nemusíte trávit tolik času. A co jsem věděl, to jsem řekl. My moc děkujeme, pro mě to bylo jako velmi dobrý téma a moc mě to bavilo. Mohli bychom tady sedět podle mě ještě tak nad 3 dílama, jenom s touto tématikou, ale teď ne, ale vrátíme se k tomu. Pro mě je to důležitý téma. Bylo to skvělý. Díky. Děkuji, Lukáši, moc. A na vás se těšíme zase za týden.